už tam budem. A bacha, koleje. Není možná, jsme zase v Otovicích. Ale tentokrát mám na sobě modráky. To znamená, že není křest. To bude backstage. Trošku nám to pán ruší. Lucka točí novej klip. Jdu zjistit, jaký. Halo? No to jsem já, Lukáš. Ahoj, čau. No, tak tady už se to připravuje. Prosím tě, tak si tady tak jako udělej kafičko a počkej si, jo? Dobře, těším se. Tak co by to tak mohlo být za videoklip? Tady je kostelíček, tady je národní škola, že by ta Lucka točila Hanu? Jako větračku zvládnu. Jo, tak trošku vzduch. Tak co si všechno musím říct sem dnes? To jsem ti říkala, tohle taky. Ahoj! Ty jsi dělala na počítači, viď? Tak ještě pořád nevím, jaký klip se točí. Jak se jmenuje ten klip? Hana. Říkala jsem to, že to je Hana. Tak jistě, ne? Fotovicích. Co jiného by se točilo Fotovicích než Hana? Kluci točí úplně všude. Jdem se podívat, kde jsou právě teď. Na záchodě, ne? Tady už taky nejsou. Tak kde jsou? Tady jsou. Tak tady je to hustý. Zdravím. Lukáši. Ano. Teprve se jde točit. Do sálu. Jo, takhle. Aha. To se nemenuje, to je prostě stará hospoda, sál. Na starý. Na Moravě asi tak na staré. A místní rodačky mě řekly, že to je na starý. Co jsem říkal? Na staré, ne na starý. Nesmíme vlézt do záběru. Vlastně, když se tak nad tím zamyslím, tak Lucka je jako zpěvák princ. Ten měl studio přímo doma, hned vedle obýváku. Tak Lucka to má vedle baráku. Zase v tom nejlepší musím pryč. Lucka se převlíká. Eriku, nezdár. Ahoj. Ty si bojíš, neboj, podívej. Zjistíš, že máme doma velkýho psa? Čivavu máme doma. To bys měl jako jednohubku. Zatím jsem dostal jenom pusinku od pejska. Mohlo to dopadnout hůř. Tohle umí. Lucka nás pozvala na sýr. Luci, děkujem. Řekni jako správná manažerka, pojď. Čekali jsme, až padne sluníčko a mezi tím jsme se pěkně na... až moc najedli. Jsme na místě. V sadech. Tady to kvete. Máte dost zirteku? Čekáme na mrak. Tak v přírodě. Stane se. Svíť. Čmeláček nám nechce letět.
tak jdu pro Lucku. Protože čeká mezi stromy, až se nad ní ten dron proletí. Podívejte se, jak je daleko. Nepoletí. Jak se jim to rozpojilo. Asi to mají na díl, tak leď tady zbytečně ne to. Cupak. Přišel nás vyhodit. To mě je příjemný pán. A máme konflikt. Pán nás přišel vyhodit, že nemáme povolení tady natáčet. Tak jde Lucka. Já se strašně omlouvám, ale já jsem mluvila se šéfem a ten říkal, že není vůbec žádný problém. A já jsem včera s tím pánem mluvila, myslela jsem si, že to je v pořádku, my jsme blbí. Tak jde o to, že sice máme povolení, ale netrefili jsme to správné pole. Naštěstí přišla Lucka a kluci roztáli. Dron už je natočený a Lucka pořád chodí. Kluci, jak to děláš, že pořád můžeš chodit? Já už nemůžu. Já už mám upadený nohy. V obě. Strašně mě bolí nohy. Šíleně, ale stojí to za to. Těšíme se na to. Já se mi těším moc. To je to krásný klip. Tam, kde jsem poprvé zpívala, tam, kde jsem chodila randit. A tam, kde jsem se narodila, točili jsme i doma. Co je? Prosím, dva. Já mám. Ty máš? Ty máš? Máte holky, vy máte, ty máš už. Ty ne! Za normálních okolností bych šel právě domů, ale Lucka objednala další jídlo. Výhodou tohoto domu je, že si můžete nechat otevřít úplně jinde. Ukážu vám kde. Tady. Takhle přijdete a řeknete, můžete mě prosím někdo odevřít? Potvory. Děkuji. Kluci, děkujeme za celý dnešek a za pizzu.